No tak čau lidi, co se děje? Já jsem teď tady na La Palma, se to jmenuje. A tady vidíte to moře a ty lidi. A ty vole, mě je tak horko, tady jsou nevím 40 stupňů nebo nějak takhle. A no tak jdeme dál. My jdeme dál takhle, no. Tak ale tam vzadu vidíte všechno, jak to tady roste, vůbec že nic. Tady vidíte modrý moře. Ty vole. A teď jdeme zase zpátky domů. A ty vole, slunce, to je tady nejhorší. No tak, hele, tady skočej dolů, tady kde vidíte ten velký kamen. A jo, tak, čau. No, teď jsem rychle vystoupil a ukážu vám, jak to tady vypadá. Ta silnice a co tady všechno vidíte. No a jo, podívejte se, to trvá taková půl minutu nebo tak. A jdeme dál. No tak čau, já jsem zase tady a já jsem teď nakoupit tady v takovým městíčku, já nevím jak se to jmenuje, Tazacorte myslím. Aha, tady mají různé věci, ale tady na La Palma je to obrovsky levnější než u nás. A tady vidíte, tady počkejte, ta kráva, to znáte nebo? Já myslím, že to máme taky v Česku. No nebo tady mají Arizona za 1 euro. Ty jo, vidíte to. Plní věci. Tak čau. No tak čau, já jsem si koupil takový ovocní pití. A to chutná pěkně. Tak, tady je hezký slunce. No a teď jsem byl ještě nakoupit tady dole. No a teď jedeme hned domů. Tak čau. No tak ty vole, ale tady v tom Španělsku mají taky Čínánky nebo Vietnamci, ale vidíte to. Jenom hovno tady, celý obchod, tak ty vole. Tak já si ještě něco koupím a pak se uvidíme, jo. Čau. No tak já jsem tady něco našel, podívejte se. Takový alien. Vidíte to? No tak to je pěkně alien. No tak se uvidíme, čau. No tak teď jedeme zpátky a tady vidíte, tady jsou banány všude, jenom banány. Ty vole, já nevím, ty dostaneš tady kilo banány za 1 euro, nebo nevím. A no teď jedeme nahoru zpátky, tam bydlíme. Tady já vám to ukážu. No tam nahoře. A jo, a všude jsou tady banány, já to nechápu. No tak, uvidíme se, čau. No tak čau, teď jsem tady doma, kde bydlím na La Palma a no teď vám tu ukážu. Tyjo, ale vidíte to tady, ne to vole, tady je moc slunce, jak to nevidíte. Ale tam vzadu, tam kde je ten barák, tohle to vypadá pěkně, to je nějaký, nevím, Rusk nebo něco, který má spousta peněz a ten to tam jenom stavil, že utratí ty peníze. No ale tady je kočka.
Ale kočka. Nic. Pojď ke mně, ahoj. Vypadá to jak Berta. No, to je taková kočka, která znám, ale umřela v Česku. No, tak hele, tak ukážu vám, co tady umí. 1, 2, 3. No, Hanem. Dělej něco, YouTube čeká. No, tak nechce, ale... Jo, příští video nebude trvat. No a tak říkám čau. No tak jo, teď skončíme. A příští video bude, jak jsem říkal, nebude čekat ještě. Nebo nebude trvat a... Jo, nezapomeňte dát like, palec nahoru a všechno jiného ještě. Tak jo, ale tady vidíme moje vlasy, ty vole, ne. Tak jenom sranda a mějte se, čau.